ty jezdce. Podle startovních čísel, ale samozřejmě ten start nikdy není úplně v rovné čáře, ale není to podstatné v dostihu, který měří bezmála 7 km. Může klidně Váňa rozdat hned v úvodu nějaký ten metr navíc. Naopak Faltejsek bude chtít být v té první řadě, to je naprosto jasné. Ví, že Orfé potřebuje vidět na skoky, získává na každém skoku půl délky vůči soupeřům, je excelentní skokankou a nerada se zamotává někde v klubu koní, i když, jak říkal majitel Trávníček, už tady jednou vyhrál a bylo to loni. Krátký dostih na 3 km a 400 metrů nebo 300 metrů a šla tak říkajíc v koních, byla schovaná čtvrtá, pátá a pak vystřelila až v závěru, takže nevadí, když musí za někým cválat, někomu dýchat do zad, ale samozřejmě v té Velké Pardubické už to mají s Faltejskem tak secvičené, že by bylo hodně divné, kdyby nešla z první figury. Start se blíží. Máme pokyn, počkejte na sebe. Ne. No, tak to je hodně zajímavé. Ale slyšeli jsme Soňu Froňkovou. Ne, počkejte na sebe. Všichni byli nažavení, netrpěliví. Falešný start Velké Pardubické. Pan Šabata bude mít zase na přes rok o čem vyprávět. Dostihový historik si může zapsat další zajímavou událost Velké Pardubické. A Soňa Froňková je v tom rozhodně nevině. Žádný z 22 koní neskočil první překážku, nebylo to snadné je zastavit. Nevím, kdo se tam dostal úplně nejblíž k tomu úvodnímu živému plotu, ale mohlo se stát, že klidně skočí první překážku, že už prostě žokej neubrzdí čtyřnohého partnera. Nakonec to dopadlo dobře. Takže ještě další kolečko na startovní ploše. Kolik sportovních událostí by mohlo závidět takové návštěvě? Stále je to obrovsky tradiční záležitost. Jak se říká, že je Stříbro. Lidé, kteří pojďte nesledují dosti celý rok, na Velkou Pardubickou pořád prostě dorazí. Otočit, start! Teď už to vyšlo! Byl to hodně rychlý start, Tjumen s Váňou tentokrát uprostřed, nikoliv úplně vzadu na první překážce. Orfé do Blán v první vlně podle očekávání s číslem 12, vedlení je tam Klaus. A také Pentr Abstré, živý plot s příkopem, vypadá to, že to všichni zvládli, což je dobrá zpráva, Universo v Kráci je posunutý na třetí místo, na vnitřní stopě je tam Kasim, tady je Nikas, Pentr Abstré, Rubín s Růžičkovou také začal ze předu. Ben samozřejmě ze zadní pozici trochu Váňa zacouval na malé vodě. Šerardo měl problémy s malým vodním příkopem, nechal tam zadní nohy. No a jde se na to. Na velký taxisův příkop. Koně letí až 6 metrů. Orfé do Blán z prvního místa. Kde bude skákat Váňa? Na pravé straně podle očekávání. Tady je Faltejsek, Orfé do Blán, vedle něj Kasim s Novákem. Velký taxis, pořádný skok. A je tam první pád, druhý pád, třetí pád. Vidím tam Martina Lišku, Josefa Bartoše a ještě někoho. Takže Zulejka a Maragon jsou na irské lavici. Na posledním místě se 13. Lambro a vypadá to, že Nikas upadl na velkém taxisu s Dušanem Andrésem. Majitel Kupka se obával z té překážky, která přichází na řadu teď a nakonec to byla ta nejobávanější taxis. Pozor, je tam volný kůň bez jezdce, ten vždy umí udělat pořádnou paseku, ale vypadá to, že to všichni zvládli. Tjumen je hodně vzadu, musí Váňa víc dopředu, takhle to nepůjde. Takhle šel dva letošní dostihy. Tady se na irské lavici ještě snaží někdo z lékařů pomoci Lukáši Matuskému, protože Pentr Abstré podle všeho skončil na irské lavici, a to je ten kůň, který je vepředu bez svého jezdce. Tak už máme startovní pole jen 18 hlavé, vepředu je Orfé do Blán, favoritka číslo 1, Zaryf se posouvá aktivně také kupředu. V první vlně rovněž Klaus, Kasim a Termil.
Koně nabíhají na malé zahrádky. Podívejte se, co tam vyvádí ten volný kůň. Faltejsek to zvládnul, tušil nějakou kulišárnu. Na zahrádkách všechno v pohodě. Brdský Lambro také dal zahrádky. Víme, co Ostrovanům dokázali v minulosti nadělat. Malé nebo velké zahrádky, ten dvojskok, který neznají z Ostrovů. Chtělo by to někam odlákat ty volné koně pryč, protože se stává dost těch špatně kontrolovaný. Tjumen se posunul kupředu, už to Váňa dohnal tu ztrátu ze šestky z Popkovického skoku a teď je docela blízko. To je pro něj určitě dobrá zpráva. Orfe Doblán, Faltejsek se dívá pod sebe, za sebou má Kasima, Klauze. Zvolnil tempo Faltejsek, není to tak rychlé, hodně zvolnil. Vzal zpátky na náměstí. Teď kolem točného bodu na překážku číslo 11, nebo lépe řečeno ještě na prodloužený taxi z 10A, až potom na 11. Orfe Doblán, Kasim, také Rubín mezi prvními. Teď se tam Váňa trochu nahýbal nad hlavu Tjumena, jako kdyby Tjumen malinko ztratil rovnováhu, ale je v dostihu. Je tam i jeho stájový druh Zaryf na 5., 6. místě. Teď živý plot s příkopem. Rubín s Růžičkovou druhý. Růžičková se nejdál dostala na velkou vodu. Překonala taxis, překonala Popkovický skok. Dva těžké momenty dostihu. Na 12. všechno v pořádku. Tjumen s Váňou uzavírá startovní pole. To není překvapivé. Je důležité, jak je blízko nebo daleko od špičky. Myslím, že není tak daleko. On je schopen si zkracovat kurz, povoleně zkracovat kurz, protože Váňa zná takové ty nábližky, když teď se mu tam plete volný kůň i jemu, tak jako Orfe. Podívejte se, je tam cválá vedle Pareta, Sherarda a Mouly. Orfe Doblán nemá takový náskok jako loni nebo předloni, o délku před Rubínem, ale tohle rozložení sil už známe ze zářivé kvalifikace. Tam také Rubín dýchal na záda Orfe Doblán. Jsme v Oranici, která už postupem času víc práší, už je suší než v dopoledních hodinách. Koně se blíží na drop, alias se skok, překážku, která umí být zrádná, je potřeba na ní dobře vidět, ale většina koní zná. A většina koní také zvládne, ne většina, ale všichni. Výborně, kamenná zeď. Orfe Doblán, Klaus, Kasim a také Rubín. Novák s Kasimem volí malinko jinou stopu. Tjumen třetí od konce, teď tam byla první pobídka bičíkem od Michala Kubíka směrem k Sherardovi. Hadí příkop. V dobrém tempu. Trochu problémy Lambra, ale Price stále drží na to, že má za poslední tři týdny v nohách asi 15 km dostihu a ještě transport z Velké Británie, tak opravdu působí velmi monstrózně až nezdolně. Pozor, velká voda, tam někdo ztratil jezdce. Tam před velkou vodou někdo uklouzl. Nevím, kdo to byl. Tady Lambro, ale doklouzal se za překážku. Tam se mi zdálo, že v té zatáčce někdo vypadl ze sedla. Každopádně první je Orfe Doblán, druhý Rubín a třetí Kasim a Faltejsek to zase natáhnul. Termil na 4. pozici, potom Alces, Universe of Grácie a Zaryf, velké zahrádky, Trezor a Ondřej Velek málem vypadl, vystoupil z koně na velkých zahrádkách. Tjumen je druhý, třetí od konce, za ním je Lambro, před ním ještě Soros s Váňou mladší. Hodně volných koní, bohužel hodně, ale jestli jsou zkušení a musí se s tím poradit, nic jiného jim nezbývá. Suchý příkop. Orfe Doblán a Rubín s Růžičkovou, potom Universe of Grácie, je tam také Gauner Danon. Toho jsem nezmiňoval, je tam schovaný s Kratochvílem, číhá na 6., 7. místě. To je dobrá pozice k útoku. Teď pozor na volné koně, aby neodvábili někoho na pravou stranu, na živém plotu u hangáru. Pokračuje i Sissi Merble, také Zaryf Tjumen je stále předposlední nebo poslední, už by potřeboval trochu přehodit na jiný rychlostní stupeň, protože začíná ztrácet. Pokud tam jsou síly, tak je potřeba už teď zapnout. Živý plot u hangáru. Opět se tam blíží ti volní koně. To je velké, velké nebezpečí. Tady skákal Tjumen.
Velký anglický skok a Orfe de Blaar má za zadkem skoro všechny soupeře. Termil a Michal Kehl je dole. Bohužel Termil upadl na stejné překážce nebo jeho jezdec jako v přípravném dostihu a teď už se začíná výjíždět a tlačit. Klaus je tam také v dobré výchozí pozici. Alges, ale Orfe de Blaar zatím naprosto v klidu. Že tam tlačí Kasim, také Universe of Grácie. Velký Havlův skok a pak tři překážky domů. Jsem zvědav na to, jak bude Orfe de Blaar odpovídat na případné nástupy soupeřů. Nebude to mít vůbec snadné. Tady je Moula a tohle je Kumena, je daleko. Je bohužel daleko. Tak mám pocit, že tím koněm, který tam uklouzl před velkou vodou, byl asi Zaryf s Markem Stromským. Nebo ne? Ne, je tam ještě Zaryf. Ale Jess se Sovkou se posunul na druhé místo. Je tam Zaryf, je tam. Klaus, Gauner Danon. No ale Orfe de Blaar zase odskočila. Alges je druhý, Klaus třetí, Gauner Danon čtvrtý, jako by si Faltejsek hrál se svými protivníky. Na Kristu nemusel přitlačit, teď skočila výborně 29. Alges na druhé místě, Sovka vytahuje bičík, na třetí pozici Klaus. Novák tahá Kasima ven, ale všechno vypadá narýsované naprosto jasně, i když Josef Sovka stále vyčkává. Ještě úplně nepřitlačil na Algese, to by byla senzace jako hrom. Orfe de Blaar a Alges. Poslední překážka, oba překonali a teď jdeme do plný. Orfe de Blaar a Alges na vnitřní stopě. Nikdo jiný Velkou Pardubickou nevyhraje, ale byla by to senzace jako hrom. Orfe de Blaar stále první, ale Alges jde po bariéře. Orfe de Blaar odolává, ale možná neodolá. To je souboj. Orfe de Blaar nebo Alges. Orfe to zvládne. Vyhraje o půl délky. Orfe de Blaar první, Alges druhý. Klaus třetí, Universo Grácie čtvrtý, pátý Kasim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kumen s Josefem Váňou. A 17. britský Lambro. Doběhl do cíle. I to si zaslouží potlesk. Je tady třetí vítězství Klisny v řadě. Klisny, která vstupuje do historie. Velmi výjimečné Klisny jménem Orfe de Blaar z dostihové stáje Pegas. Žokej Jan Faltejsek to zase zvládnul. Ale není pochyb o tom, že tohle bylo to nejtěžší vítězství z těch třech, které jsme viděli. Musela si hrábnout až na dno svých sil. Bylo to asi poznamenané tím, jak marodila během sezóny. Nemohla trénovat úplně naplno. Měla naraženou nohu a chvilku úplně stála i v tréninku. Pak se vrátila v září. Po těsném boji vyhrála čtvrtou kvalifikaci a v závěru odrážela nápor Zarifa. Dnes musela odrážet nápor Algeze, se kterým nikdo nepočítal. Kůň se startovním číslem 22, osmiletý ryzák v sedle s žokejem Josefem Sovkou doslova sahal po vítězství. Možná kdyby Sovka nebyl limitovaný třeba tím, jak teď nejezdil, jak byl zraněný a byl víc, tak říkajíc, v tempu, tak by možná Orfe porazil, protože tady to bylo hodně o síle koní, o síle jezdců. A Faltejsek říkal, já nikdy Orfe neuhodím, nebo jen když to bude potřeba, a dnes toho bylo potřeba. Protože šlo o všechno a Alge se blížil každým metrem, ale nakonec to bylo o tři čtvrtě délky podle všeho. A za Algesem velká díra, třetí Klaus, čtvrtý Universe of Grácie a na pátém místě Kasim. Takže Kasim znovu na tabuli, Klaus znovu na tabuli, Klaus obhájil třetí místo, Kasim si o místečko pohoršil. Faltejsek, který působí už druhou sezónu ve Francii, ukázal, že je tím pravým partnerem pro Orfe de Blaar a velká radost může propuknout ve Zhoři u Jihlavy, kde se Orfe de Blaar připravuje pod vedením polského trenéra Grega Wroblewského. Klisna patří do stihové stáji Pegas. Rekordy jsou o toho, aby se lámali a Josef Váňa odsedlává, ale Jan Faltejsek se na nich podílel. Gratulace veliká, Honzo, po třetí je to tady. No, super, dokázali jsme to, zvládli jsme to, i když teda Wofous, Alges dotíral jako velice, ale podařilo se nám tam udržet, takže spokojenost absolutní. Pojďme po stopách Velké Pardubické. Falešný start, to tady taky dlouho nebylo. No, tak ona je přece jenom už starší dáma, tak potřebuje se trošku dostat do rytmu.
ale Marcel ten mě pomohl na taxis, ne? Takže v podstatě na to trošku zase čapla, takže to pak se to udělalo dobrý dostih, no. Po třetí taxis zdálo se mi, že udělala tentokrát větší skok ještě než obvykle. No, protože většinou ty před a prostě dva poslední ročníky mi to vždycky vyšlo, že jsem mi do ní strčil, takže to bylo taková ladná křivka. Dneska to nešlo, takže jsem musel čekat a ona to vyřešila tím, že si přišla blízko, vyskočila. Ona prostě ví, že zatím je něco, na co si musí dát pozor, a tím, jak ona je silná, tak to v pohodě dolítla. Pak jste i chvílemi brzdili to tempo, vy jste chtěl trošku šetřit cíly? Určitě, tak 7 kilometrů není jen tak, jako to prostě člověk musí. A ona dneska, ta půda je trošku zranná, ona je sice rychlá, ale nebo oranice jsou rychlé, a pak člověk přijde tady na trávu, která je výborně nakropená, tak je to trošku takové mrtvé, že těm koním to bere hodně síly, takže člověk musel jako i s tímhletím počítat trošku. No a finish, tak to bylo nervy drásající. Co vy jste si říkal, jezdil jste jako o život, můžeme říct? No, to jsem jezdil. To jo, no, tož říkám, já jsem toho Olžezeho už věděl o něm už před, nebo už když jsme šli na trávu, jak jsem věděl, že jsou všichni za mnou, takže díky tomu, že ta oranice dneska byla rychlá, tak už jsem začal dřív, abych měl prostě na trávě trošku i času ji nechat předechnout, ale díky tomu, že furt se všichni drželi za mnou, tak jako jsem toho po ní musel chtít dost, takže jako smekám před ní, protože to dala. Nejtěžší vítězství? Určitě. Děkuji, tolik vítězný žokej Jan Faltejsek, třetí vítězství ve Velké Pardubické v řadě. Go, go, go.